Teďka sledujete autentické záběry, jak si jezevčík nese klacek a vykrtká bruntlavského krtka přetáhl klackem mezi oči. Prostě ho přetáhne klackem mezi oči a bude to. Jsou to velmi autentické záběry. Je to velmi prostě u výsadkářů. Ten jezevčík používá klacek. Je to klasická chladná zbraň. Prostě krtek vyleze majzného klackem mezi oči. Že by někdy viděl krtka, by ho mohl majznout mezi oči? Asi jo, krtek vyleze, on ho majzne mezi oči, je po krtkovi. Účinná taktika, známá už z pravěku.